Takže zdravíčko, dámy a pánové, vás vítám u další epizody ze hry Mafia 2 definitivní edice z dodatku Jimmyho z Rady. Dneska tady jdeme na novou misi. Co pak tady bude? Lovec Chris, Jimmy Sal, pár bomberských svině lhalo u soudu a poslali Tonyho Scalona na 10 let za mříže. To je skurveně zbabělý. Jimmy, ani tomu nemůžu věřit. El Royem se na spoustě věcech neschodneme. Ale tohle je válka. Vím, že zatím ten hajzl stojí. Musel ty svině uplatit. Jinak by neriskovali. Zabij ty dva práskače mizerný. OK. Zabij dva podplacené svědky. V klidu. Okej, kameru hned kousek, výborně. Počkej, můžu to doma? Jo. Sakra, to je rychle. Je to hodně rychle. Můžu nikom nahoru? Ne, dozadu. Auto nechám tady, to je poškrábaný. Ne, to je špína asi jenom. Já jsem tady vzal policajti, takže opatrně. To jsem trošku nečekal. OK, tak to bylo hodně rychlý. Takže znovu. To jsem nečekal, že on vyjde za ten rok, já si myslím, že tam bude prostě čumět a já pak vylezu. Já bych si začal střílet hned, ale za mnou byli ty policajti, já jsem vůbec nebyl ready. Takže druhý pokus. To se trošku přestřelil, ale co už. A nech tady to auto takhle, kde jsem musel zdrhat. Dej mu. Jeden je mrtvej, nice. To jsem nečekal, že se za mnou objeví tolik. Oni používají moje auto, a jako kryt. Oni probíhli! Ty hajzle! Dobré, jdem. Musím jít na auto. Ty vole. To bude serana, ty vole, spíchou pneumatikou. Střílej! On tam vyleze ven a čumí! Já už jsem dávno měl v ruce pistoli a on tam prostě vyleze ven a čumí. Já jsem mířil, já jsem držel pravý, prostě ne, on prostě čumí na ně. Debil vole. Ježiš, tohle jsou zase mise. A to auto si jde úplně kam jinam, protože ho nemůžem použít jako to. Oni parchanti ho jinak použijou jako... Na krytí, to já nechci. Jak to tady takhle? Policie tě spacifikují. No, udal po mně. Já jsem přežil.
Ale asi dlouho nepřežiju. Kam viděli jsi, já jsem tam neměl vůbec ani kousek životu. Ten je po mně? Slyším někde střílení, ale já nevím odkud to je. Adios, debilos. Bacha. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Nice. Já schovám ty zbraně, protože oni mě neví, takže oni půjdou po nich. A nebo taky s kapou, že hned. Oni jsou levý. Je mrtvej. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Dobrý, je mrtvej. Počkej, tak já to vezmu turma. Jestli to můžu vzít turma. Myslím, že jo. Kličkuj, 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 kličkuj. A počkej, tady, aha. Kličkuj, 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 ani policajti mě neví, to je super. Ok, uf, to bylo to hovno. Budu se muset někde vyhýlovat, protože já nemám vůbec žádný životy. I když vlastně nekašu na to. 2000, hej, já fakt nevím co s těma prachama mám dělat. Ještě tam mám dvě auta, které jsem chtěl vytunit, ale neměl jsem na to čas. Ale jako i tak, jako furt budím přes 10 000. Ten je dobře zazobaný tenhle. Ok, a pak tady máme misi tvoje máma. Vůbec nevím, co to je zač. Ale auto je snad v pohodě, pichlý není, tak můžeme jet. Takže. On to kousek, no docela kus. Já to možná asi střihnu, i když ne, kašu na to, nechám to být. No, vůbec nevím v jaké... No, ukazovalo to, že jsme kolem 63% hry. Myslím, že vím, že jako 100% jako nedáme, takže to bude něco pod 100%, protože prostě tam něco je nějaký, já nevím, cokoliv. Možná to budou nějaký sběratelský kraviny jenom. Ale 100% nedáme. Takže já nevím, pomalu se blížíme ke konci, ale jako vůbec netuším. Třeba možná tohle, co teď budeme hrát, je poslední mise, ale fakt to netuším. Vím, že poslední mise je, že tam kradnete tady tohle červený auto a že vás jako přitom chytí, ale... Ale nevím, která to mise je a jak se nazývá. Jo jo, dej tomu dáme 140. Deštit, jo. Nedáme 140. Nedáme. Brzdi. Ok, trošku jsem přestřelil, ale v pohodě, jedem, jedem. Takže to on sám řekl v pohodě, nice. Pojď. A dneska zkrátku neberu.
Tak už tam budem. A je to nějaká střílečka. Myslím. Vězdičky, no, nevím. Tak ukáž. Tvoje máma, Jimmy, tady tam. Je to fakt blbý, Jimmy, za prvý. Jsem skurveně ožralý, pěkně. Za druhý se rovně činění. Vyhrožovali mojí mámě, Jimmy. Mojí skurvení mámě, chci, abys jim poslal zprávu. Ti kreténi mají rádi ohňostroj, co? No tak jim dej ohňostroj. Vem káru naloženou výbušněma a odpali přímo uprostřed čínský čtvrti, z toho by se mohli posrat, ne? Vyzvedni si auto plné výbušnin. Kámo, jestli to vybuchne mě pod prdelí, tak budu hodně nasraný. OK. Zvědavé, kolik lidí budu střílet. To už jsem myslel, že do nich naboural. Mně se líbí, jak prostě červená ignor prostě, jenom pokud jedeš víc jak 40, tak po tobě jdou, nebo teda 70, pokud jsi na dálnici. Ale jinak cokoliv děláš, pokud nebouráš, tak jim to úplně jedno, nebo nestřílíš. Nebo se nebytkaříš. A to tak stejně je to v GTAčku. Tam tě sice neberu za rychlost, ale za ten zbytek. Ou, teď jsem si trochu nedal pozor a doplatil jsem na to. Kam, proč vždycky tohle auto je plné výbušnin? Jedem. Okej. Okay. Jo, díky. A už jenom musí říct opatrně, bo by mohlo při nárazu explodovat předčasně, nejsi si pozor, no jistě. Ten dež mi to hodně zjednodušuje. Tak bereme zkrátko. Kam to vezu? OK, jsem jenom. To by měl mít jednoduchá prácička. Ještě blíž mám jet? To bude střílení. Policajti. Dobré, díky. Policajti mi zachránili kůži. Dneska jim děkuji. Tak jo, to bychom měli. Dobré, a kde mám auto? Spawnu se mi tady. Nikde. Ne, auto ryb. Tak co si černem? Co tady máme? Krádež auto Smith Thunderbolt. OK. To je dobré auto. Tak abych pojel. A já si musím něco černou, no. Oh, kamo.
Takový socky, ještě tady červená, jeď, abych si zavřel aspoň tohle. Dobré. Nice. OK. Tak jdem na to. Když tohle pomalý, když to není natuněný, tak je to hnusný zadu. Ale ze předu to není žádná slava. Ani jak se to jmenuje, raket, jo, já už vím. To byla zvláštní limuzína, no. Okej. A ne, možná to bude, necháme se na poslední misi tohle a pak už to pomalu asi ukončím, uvidím. Tak jo, krádeš auta Smith Thunderbolt. Sakra si byl jsem jenom chlapíko, že musíš jenom Smith Thunderbolt a úplně se na to zapomněl. Dnes se tu pro ně má stavit a no, řekněme, že bych byl nerad, kdyby se na mě naštval. Nemám ani čas ho případně opravit, tak ho jsem dovez dobré stavo, neboj, vyplatí se ti to. Ne, nezapomenu, nezaplatí, slibuju. Vím, kdyby se na mě naštval ty, tak bych byl nerad, jen prosím tuká rozsežení. Je takový hodnodar, okej. Okay. Ten auto jsem se nebo dovezl do garáže. Ok, tenhle typek vypadá v čilu. Ty vole, to kam to zjedu. Je, nebude to lehčí prostě, no a vlastně asi nebude. To zase povezu někam sem, kam myslím, nevím. No musím si pohnout, tohle auto moc rychlý není. Myslím si si nějaký svoje. Co už. Lala. A zase ten, to co budu krát, je docela rychlý, takže... Já nechám, to je tady tohle auto, já nechápu proč... Proč nemůžu krát tady nějaký random a ne... Musím jít prostě někam. Pro nějaký speciální. Jako nej to špatný, no. Ale rozhodně jsou lepší auta. Dej tomu, ok, už musíme brzdit. Kledu, ty to neděláš. Okej. Kámo, ty máš nějaký rychlý, more, zpomal. Tak, díky. Sakra, to je rychlé. To říká prostě po každý, co překročíš 70. Bocha policajti. Nechceme přeci naštvat. Kde je to auto? Je tu Bredarik. Jo, jo. Ale... Nice. Tak, a kam to vezu? No, okej. Okay. Vezu tam, s kam jsem přijel, ne? Snad. Ne, ne, no, jedu druhý noc cestu, ale myslím, že ano. Vidím, ok, dobré. Jo, tohle je o dost rychlejší. Dobrá raketa, je tohle i bez turingu.
A oni neuhýbají, jak to že ne? Uhni. To si pěkně udělá teda. Ale se to, mám se mu to fakt naboural, ale dobrý. Tak se to dělá. Patrně, tak. Policajti. Dobré, tady už to je jedno. OK. Takže už tam budeme, nice. Přesně, ale v pohodě. Dobré, to vytočím. Tak jo, tady zaparkujeme auto. A tady dnešní epizoda skončí. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr, pokud ne, můžete dát dislike a zase mě uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar!